O víkendu 5. týdne se odehrála mistrovská utkání ve stolním tenisu. Do nich se zapojili i bučovické týmy. V okresním přeboru Sokoly bučovického Ačka hráli v Hošticích s tamním Ačkem a remizovali 9-9. V průběžné tabulce okresního přeboru sídlí tělocvičná jednota Sokol Bučovice A na 6. místě. Na zelených stolech hostovalo i bučovické Bčko v Nevojicích s A týmem OST a remizovalo 9-9. V tabulce okresní soutěže jedna sídlí na 5. místě. V domácím prostředí C tým bučovických Sokolů přivítal naopak B tým OST Nevojice a vyhrál 13-5. V okresní soutěži 2 je na 6. místě. Bučovické Dčko zavítalo do Váža nad Litavou, kde s tamním Bčkem prohrálo 8-10. I přes prohru drží 3. místo okresní soutěže 3. 5. tým tělocvičné jednoty Sokol Bučovice E přivítal na zelených stolech Sokoly z Královopolských Vážan, se kterými remizoval 9-9 a v okresní soutěži 4 je na 4. místě.